Sbor dobrovolných hasičů je Zbořice, tentokrát v roli zabíjačkových mágů. V pátečních ranních hodinách na prostranství hospůdky na plovárně bylo již velmi čilo, kouřilo se z komínu, přikládalo se pod kotle, štípalo se dřevo a prali se střeva na jítrnice. Prdele, to je zauzlovaný. Rozbourané maso se z přepravek překládalo na vály k dalšímu zpracování, plnili se kotle s ovarem a copak to máme tady? Tak prostě tohle to jsou normálně škvarečky, samozřejmě sádlo nakrájený jako základ pod guláš. Koření je také potřeba, samozřejmě okrájet křen, oloupat cibuli a bude toho česneku dost? Přípitek k tomu také patří, aby zaostřilo oko a odešel ranní třes. Tak na zdraví. Tak se nám to vydaří. Ať to dobře. Co jste hasiči, co jste dělali? V kotlích to syčelo a bubalo, takže s ovarem zpět na dřevěné vály, z válu na tácek, přidat hostici a křen a povídám, to je vám ale dobrota. Všemu tak nějak šéfovali pánové Míra Brožek a Milan Houdek a do prejtu samozřejmě patří namočená a vyždímaná buchta. A pak už se řeže seká a kolébá, no prostě zabíjačková romantika. Tady jsme v přípravně jítrnicových střívek pokrátit, na jedné straně zašpejlit a předat do plnírny. Tlačilo se plničkou, ale když jsou šikovné ruce, tak se na to jde pěkně po staru. Sobota dopolední byla zároveň sobotou prodejní a tak bylo parkoviště plovárny přeplněné a v obležení aut jako za starých zlatých časů. Přijížděli i hejtmanoměstečtí a paní, vy jste si přijela pro co? Tak já jsem přijela pro prodělačku, nutně potřebuji 3,5 litru. Prdelačka šla na dračku, ale do sklenic se nabíral i zabíjačkový guláš. Jo, to bude sranda se do toho trefit. Samozřejmě se prodával ovárek, někteří návštěvníci zároveň poobědvali, jítrnice také ubývaly a tlačenka v řezu byla libovoučká. Tak Láďo, je to šrumec a bude všeho dostatek? Od 10:30 jsme se ještě nezastavili, vypadá to, že to všechno prodáme do posledního kousku. A tak to má být a doufejme, že se dostane na všechny. Tak to je naše paní učitelka Monika Picková. Ta si ve středu 25. ledna v Šemberově divadle ve Vysokém Mýtě převzala cenu Gustava Habermana jako nejlepší učitel Pardubického kraje v kategorii základní školy. My jsme ji na třídě navštívili tento pátek a já jsem si na paní učitelku připravil pár otázek. Moniko, jako učitel a pedagog si dosáhla ty nejvyšší méty a toho nejvyššího ocenění. Tak já se tě zeptám, nespichneš nám z toho trochu? Ne, tak to určitě teda ne. Ke spichnutí tedy není určitě důvod a zůstávám pořád nohama pevně na zemi. Ještě se vrátím k samotnému ocenění, které proběhlo 25. ledna ve Vysokém Mýtě. Bylo to napínavé do poslední chvíle, byla jsi překvapená, anebo už se třeba zákulisně vědělo, že jsi jedním z favoritů? Ne, žádné zákulisní informace jsme neměli. To, co jsme tušili, že pravděpodobně už jdeme do finále, ale to, jaké bude pořadí, tak to jsme vůbec netušili, takže to bylo opravdu velké překvapení. Já jsem sebou naštěstí měla silnou posilu ze školy, měla jsem 12 kolegyň, včetně paní ředitelky, které mě tam přijeli podpořit, takže to bylo velmi milé a myslím si, že pro všechny to teda bylo krásné překvapení. A co ti nejvíce pomohlo k úspěchu? K úspěchu mi nejvíce pomohl kolektiv, který tady ve škole máme. Kolegyně i kolegové, které tady kolem sebe mám, tvoří skvělý tým a jsou mi opravdu velkou inspirací každým dnem. Takže jim ještě jednou chci za tohle poděkovat. No a já také děkuji za rozhovor, gratuluji a přeju ti mnoho úspěchů v další práci. Moc děkuju. Tak děti, máte nejlepší paní učitelku, co vy na to? Ano, tak toto je pěvecký sbor Vlastislav, stálice kulturní scény v Hřmanově Městci,
který přivítal všechny své příznivce a přátelé na 31. reprezentačním plese v Sokolovně v sobotu 10. února. Plesem nás provázeli Kateřina Stráčková a Marek Výborný a do svých nástrojů se poté opřela Big Panda di Feste z Pardubické konzervatoře. Byl velký zájem a poneď by ne, protože ceny byly velmi hodnotné, dárkové koše, LED historickým dvojplošníkem a cena první byla klimatizační jednotka Kyrox. Doprovodný program byl také taneční a o ten se postaral Vojtěch Bartoníček s Denisou Kulišovou z CTS Perfect Pardubice. Alkohol k plesu také patří a jak je vidět, dámy dávali přednost vínu a pánové plzeňské dvanáctce. Tančili i ti nejmenší a hostem u mikrofonu v jedné z pauz byla hlavní organizátorka Kateřina Stráčková. Kateřino, Vlastislav pořádá ples po kolika letech? Ano, je to po 3 letech, po covidové pauze. A prostě letos máme ples. Pořádně si ho užijete, doufám. Ano, užíváme si to. Je to skvělá atmosféra, orchestr je skvělý, protože Panda di Feste jsou prostě úžasní a je to paráda. Lidi si to užívají a my také. A jak Káťa řekla, tak se i dělo. Užívali si to všichni, včetně muzikantů z Big Bandy di Feste a taneční parket byl stále zaplněn. Příjezd do Heřmanova Městce směrem od Čáslavy bude mít v brzké budoucnosti úplně novou podobu. Po pravé straně vyrostly pilíře a zastřešení stavby nového obchodního domu. O jaký řetězec půjde a jaké další nákupní možnosti na Heřmanoměstecké čekají, nám odtajňoval starosta Aleš Jiroutek. Ano, můžu potvrdit, že v letošním roce v srpnu heřmanoměsteční občané dostanou před poutí a posvícením dárek. Nákupní centrum řetězce Albert by mělo být otevřeno 21. srpna letošního roku. Uvnitř tohoto nákupního centra by měla být prodejna Pepka, Tetak drogérie, tabák a o jednom volném prostoru ještě investor jedná se svými zájemci. Dle zpráv z ředitelství silnic a dálnic Pardubického kraje by v roce 2025 měla být postavená nová okružní křižovatka, která zpřístupní lokalitu, kde by mělo vzniknout nové nákupní centrum. Dle našich informací by to mělo být Penny. Vedle tohoto nákupního centra by měl vzniknout ještě retailový objekt, to znamená, tam by mohla být prodejna Sportissima, Jisku a dalších, tak jak je to například v Chrudimi u Teska. Součástí tohoto developerského projektu je i výstavba 80 bytů. O tom, že výstavba nákupního centra občany opravdu zajímá, svědčí i časté dotazy, zda město zřídí městskou hromadnou dopravu mezi náměstím a nákupním centrem. Tuto linku městské hromadné dopravy podmíní ovšem točna, která u nákupního centra chybí. Nikdy neříkej nikdy, uvidíme, ukáže čas. Večery pod lampou jsou již minulostí, ale v žádném případě to neplatí o talk show v prostorách městského kina. Role moderátora se již podruhé ujal mladý herec východočeského divadla Petr Uchytil a hostem mu byl, dovolím si říci, jeho známější a slavnější kolega Martin Dejdar. A pro ty, co nebyli, zde je malá ukázka. No a já jsem šel do studia, už nalíčenej, a tam u vchodu do studia seděl takový správný chlapík, jako tak ještě červená páska, takový ten vrátnej, jo, znáte, takový ten echt vrátnej, takový stařík. A měl takhle před sebou na stole seznam lidí, který může pustit do toho studia. No a já už jsem šel jako ozák. A on kouká, říká, a najednou mám jako, kam pak jdeš? Na mě. Tykačka hned samozřejmě. A já říkám, no já jdu dovnitř. A on, a co tam budeš dělat? A já, no já tam budu natáčet a to, aha. A byl velmi nedůvěřivý.
Teď vzal ten svůj seznam, říkal, který seš? A já říkám, no tady, máte mě podle abecedy, první se Martin Dejdar, to jsem já, a ona mě kouká, kouká na ten seznam a říká, no vidíš ty vole, a já myslel, že přijede ten herec, tak jdi dovnitř.